Děkuji vám, že jste dorazili na shromáždění 30 let svobody, které probíhá v rámci Festivalu svobody. Chcem takto slyšet? Pokud vy na nocích neslyšíte, tak se prosím přesuňte takhle před ten reproduktor. Mám radost, že techniku máme slabší, než je tu lidí. Festival svobody je celorepublikovou a také za těch 30 let dosud největší připomínkou výročí listopadu 89. Ve Zlíně se pro jeho uspořádání spojilo 6 organizací. Iniciativa pro postavení lavičky Václava Havla ve Zlíně, Městské divadlo Zlín, Univerzita Tomáše Bati, Filharmonie Bohuslava Martinu, filmové ateliéry a spolek Zlínská křižovatka, který také pořádá toto shromáždění. Děkuji. Rád bych mezi prvními uvítal zástupce zlínského disentu a signatáře Charty 77, kteří projevili tu odvahu a připojili se k té malé skupině aktivních odpůrců totalitního režimu. Je třeba si připomínat, že v 15-milionovém Československu například podepsalo chartu jen 1883 občanů, což pro signatáře mělo také své důsledky. Vítám mezi námi Stanislava 9. a doufám také Bedřicha Koutného, kterého jsem tu ještě neviděl, ale měl by tu být, a zvu je sem na pódium, aby řekli nějaká slova, jednak vzpomenuli třeba něco z disentu a zároveň se vyjádřili k aktuálnímu dění. Je tu někdo z nich, prosím? A Stanislav 9. Dobrý večer, já jsem se přišel jako divák, takže já jsem se nepočítal s tím, že bych tady měl vést nějaké... Že bych tady měl vést nějaké poselství nebo nějakou vzpomínku na to, co se stalo. Nicméně, když už tady jsem, tak mi asi nic jiného nezbývá. Mě to slyšeli, jo? Aha. Jo, se nedá nic dělat, no. No, co k tomu říct? Já jsem včera byl v divadle, kde byla premiéra hry s názvem Jednou budem dál. A ta mě tak fascinovala, že doteďka o ní přemýšlí. Herci místního divadla, kteří vlastně byli tou hybnou silou tady ve Zlíně v listopadu 89, kdy vlastně tam vzniklo první občanské fórum a pak teprve došlo ke spojení s disentem. Ta hra je o tom, od cinkání klíčí k sametové revoluci v roce 89 a končí to vlastně, je to celý průběh těch všech událostí, které po listopadu nastaly, a v podstatě jde o to, co jsme, kam jsme se dostali a kolik kotrmelců jsme za tu dobu udělali a co budeme dělat dál. V podstatě pro mě osobně z toho vyplnulo jediné, a to je, jak dlouho si ještě necháme kálet na hlavu lidmi typu soudruha Bureše nebo soudruha Filipa, který na tady dneska vládnou, s podporou dalšího komunisty, který je na hradě. Jsem si říkal právě, my, co jsme tady byli v disentu ve Zlíně, a na to jsem pyšný, že státní bezpečnost ve svých materiálech považovala Zlín za nejsilnější sídlo odporu po Praze. Na to jsem do dneška hrdý. Tak my jsme samozřejmě dělali všechno možné pro to, aby se ten režim změnil. A já jsem vždycky měl takové heslo, že kapka nevyhloubí kámen silou, ale častým padáním. A to jsme dělali. Denně jsme naráželi do zdí. A denně jsme něco se snažili tu proláklinu prostě prohloubit, až se to nakonec podařilo, ale nejenom díky nám, to bylo především díky lidem, že se zbavili strachu a začali tady skutečně něco dělat a řekli dost.
A já si myslím, že ta doba nastala zase. A jsem přesvědčený o tom, to, co jsem viděl v záběrech na Letné, na včerejších záběrech, teda ze včerejška, tak jsem plný naděje toho, že skutečně už to kálení na naše hlavy přestane a že zase půjdeme dál, ale tam, kam skutečně chceme. To je jasné, všechno bych tomu dneska řekl. Děkuji. A nakonec k nám na poslední chvíli dorazil taky Bedřich Koutný. Dobrý večer. Je to slyšet trochu? Jo. Právě jsem se vrátil z Prahy, z manifestace, a dovezl jsem tady ty informace, respektive tu deklaraci, která se jmenuje Co chceme. Nechávám to tady na... Z podhradí. Nechávám to tady, podívejte se na to, je to teďka aktuální, vydal to Milan Chvílek právě v souvislosti s tou včerejší demonstrací. A máte možnost, kdo se k tomu chcete vyjádřit, tak máte možnost to podepsat přes její webovou stránku. Takže bude to tady k dispozici, nebo si to tady někdo rozdá. No, co říct 30. výročí. Mám takové, taky stejně asi jako vy, rozporuplné dojmy, jestli slavíme, nebo demonstrujeme. Je to, samozřejmě ano, spousta věcí nám vadí, spousta věcí se nevyvíjí, tak bychom si představovali, ale nicméně myslím si, že prostě ten základ, který byl v tom 89. roce položen, to znamená fungující instituce, demokratické pilíře, jsou jasně stanoveny a samozřejmě my musíme dělat ten dozor, hlídat, aby ti současní politici, aby ty přešlapy nedělali. Takže od toho jsme, já si myslím, i dneska tady, ale já bych doporučoval, pojďme slavit. Pojďme slavit, protože opravdu je co slavit. Vy, kteří jste zažili totáč stejně jako my, tak prostě máme možnost hodnotit. My jsme taková generace, já říkám, šťastných lidí, protože jsme nezažili válku, ale měli jsme možnost prostě kus života prožít v totáči a máme možnost srovnávat s tou dnešní dobou. Takže slavme, je to super a akorát ti dva tam taky večer nebudou, takže pěkný večer. V průběhu revoluce sehrály významnou roli divadla. Ve Zlínském divadle se zakládalo občanské fórum a máme zde taky dva tehdejší aktéry revoluce a dosavadní herce, paní Helenu Červákovou a Rostislava Marka. Dobrý večer, já si myslím, že mi ani moc nepřísluší, abych tady dnes mluvila, ale když jsem tomu byla vyzvána, já to vidím tak, že jsem šťastná, že vůbec se můžeme teď tady takto sejít, že můžeme spolu svobodně mluvit, normálně mluvit. O tom se mi před těmi 30 lety ani nesnilo. To jsem si vůbec nepředstavovala, že to bude možné. Jsem moc šťastná, že moje a vaše děti mají šanci studovat, jezdit ven, to je prostě nádherné. A samozřejmě mě trápí spousta věcí. Hodně mě trápí to, že ta vrchnost, která je nahoře, tak vlastně dává špatné signály pro celou tu společnost, že ta společnost obecně nemá k čemu vzhlížet k nějakým ideálům, které jsou nahoře. Ano, ideály každý může mít své, ale bylo by dobré, kdyby tam byli lidé, kterých si můžeme vážit. A jestliže je popírána morálka a etika a sprostota je vydávána za normu, tak s tím rozhodně nemůžu souhlasit. Tak to je to, co mě trápí. A rozdělování společnosti, že vlastně pokud jsme teď názorově třeba na různých pólech, tak najednou se mezi nás dostává takový klín, který někdy ty lidi dělá až nepříjemnými a agresivními. To jsem si tedy nepředstavovala. A takhle bych to rozhodně nechtěla, takhle to nechci, takhle s lidmi nejednám, tak bych si přála, aby tyto věci se změnily. Je jich samozřejmě více, ale jsem optimista a jsem šťastná, že můžu žít v téhleté zemi. A věřím, že když vlastně slušní lidé a lidé, kteří uvažují rozumně, budou držet při sobě a budou věřit tomu,
že nejenom to, že spolu držíme, ale že i ta síla té slušné myšlenky je slyšet a že musíme proto asi i něco udělat, že nemůžeme jenom vlastně, ta slušná část společnosti nemůže jenom doufat, že když bude trpěná a nebude příliš slyšet, takže ta slušnost bude vyslyšena. Asi budeme muset být aktivnější. Tak to jsem si vzala jako takové ponaučení po těch 30 letech, že vlastně asi budeme muset každý odhodit jakýsi kus svého pohodlí a budeme muset být trochu aktivnější, abychom si tu svobodu fakt uhájili. Takže je to krása, že se tu můžeme sejít, já jsem za to vděčná a děkuji vám, že jste mě poslouchali. Děkuji. Milí přátelé, milí Zlíňané, dostal jsem pokyn z režie, že mám do toho trochu šlápnout, protože vám se nedostavuje našich slov. Takže dovolte mi, abych pod sochou prezidenta, kterého si vážím, pana Masaryka, citoval prezidenta, kterého si vážím, pana Václava Havla. Vidíte někde naději? Jednoznačně ji vidím v mladších generacích. Nesnad, že by dnes se rodili lepší lidé než dříve. Mezi mladšími lidmi existují samozřejmě tytéž rozdíly charakterů, mravů, životních směřování i dovedností, jaké lze pozorovat u jejich rodičů či kohokoliv jiného. Nicméně jedním se přece jenom významně liší. Nejsou už přímo zdeformováni komunismem. Nevyrůstali v poměrech vyžadující přetvářku, přihrbenost a podporující sobectví, lhostejnost k druhým a xenofobii pod režimem, který neustále cosi povídal o dělnické třídě, která vládne, ale ve skutečnosti pěstoval v občanech maloměšťáctví. Mladší lidé vyrůstají už ve svobodě. Učí se větší samostatnosti, postupně rostoucí vliv této generace na naše veřejné životy mi dává naději, že se poměry budou vyvíjet k lepšímu. Tolik citace Václava Havla. Milí studenti, milí přátelé, nenechte se už nikdy ničím zdeformovat a my rodiče vám slibujeme, že vám budeme k tomu nápomocní. Dnes, jak vidíte, je nutno stále o demokracii a svobodu aktivně bojovat. Nestačí doma v tichosti zapálit svíčku. Děkuji vám a naděje umírá poslední. Iniciátorem 17. listopadu 89 byli studenti. Potlačením jejich demonstrace na Národní třídě před 30 lety přetekl pohár totality, který se naplňoval po celých 40 let perzekucí, věznění a obzvlášť v počátku též poprav. V průběhu revoluce sehráli studenti též významnou roli jako šiřitelé informací, kdy vyráželi z Prahy do krajů. Rád bych pozval mezi nás jednoho z těch aktivnějších studentů Univerzity Tomáše Bati, který je také členem spolku Zlínská křižovatka a přijel po vzoru tehdejších studentů také s informacemi z Prahy. Vlastimila Manu. Tak přeji hezký, dobrý den. Slyšíte mě všichni? A teď mě už slyšíte? Výborně. Na úvod mi dovolte poděkovat vám všem, kteří se účastníte tohoto setkání a na dálku taky všem, kteří se účastní podobných setkání napříč celou Českou republikou. Jde vidět, že lidem na hodnotách, které byly v roce
1989 vybojovány, opravdu záleží. Děkuji. 30 let svobody. To je pro mě osobně hrozně dlouhá doba, zejména protože je o 6 let starší než já. Přemýšlet nad revolucí, která vedla k nabití svobody a demokracie, je pro mě komplikované, protože se nacházím v pozici člověka, který ji nezažil. Dovolím si tedy krátký apel na mladší, kteří se nachází ve stejné pozici. Mluvte s lidmi, kteří diktaturu a revoluci nezažili. Mluvte s nimi o atmosféře diktatury, mluvte s nimi o atmosféře revoluce. Ptejte se na jejich tehdejší pocity. Ptejte se na strachy, obavy a naděje, které prožívali. Ptejte se jich na věci, které nelze vyčíst z grafů a tabulek. Zeptejte se jich na to, co pro ně osobně svoboda a demokracie znamená. A stejně tak si zkuste na tuhle otázku odpovědět sami. Pro mě osobně jednou větou svoboda a demokracie znamená možnosti a odpovědnost. Oba pojmy je ale potřeba chápat jak ve smyslu individuálním, například možnost svobodně cestovat, podnikat, být osobně zodpovědný za své konkrétní činy, tak celospolečenském, například všemožné možnosti spolupráce, možnost utvářet celospolečenská pravidla a co je nejdůležitější, odpovědnost za systém. Tahle odpovědnost, ta leží na bedrech každého z nás. Pokud polevíme, svoboda a demokracie začnou pomalu, ale jistě vytracet. A aktuálně se nacházíme v situaci, kdy je demokracie skrz nejvyšší ústavní činitele omezována, stát je využíván k naplnění jejich osobního bohatství, anebo hůř je prodáván mocnostem, kterým na šlechetných hodnotách vůbec, ale vůbec nezáleží. A stačilo jen velmi krátké polevení a tihle lidé se objevili jakoby ze dne na den. Jakkoliv se situace může občas zdát být ztracena, na včerejší Letné člověk poznal, že je nás opravdu velká spousta. Je nás velká spousta lidí ochotných bránit hranice demokratického systému proti velké a rozumné občanské společnosti, která navíc stále roste, je daleko těžší činit kroky po vzoru Polska a Maďarska. Já jsem přesvědčen, že takové demonstrace, jako ta včerejší na Letné, mají obrovský smysl. I když s největší pravděpodobností nepovedou ke splnění požadavků, já nechci vědět, co by se dělo, kdyby tu iniciativa Milion chvílek a žádná jí podobná neexistovala. Cesta k úplnému uchopení moci by pro všechny loupežníky, kterým čelíme, byla o mnoho snazší. To je jasná věc. Na Letné člověk včera mohl cítit obrovskou energii bránit hranice svobodného systému, svobodné republiky a svobodného světa. Dotace nějaké sice byly pokradeny, hranice demokracie ale nepřekročí, to nedovolíme. A pokud se o to pokusí, lidé opět vyjdou do ulic, ještě ve větším počtu a s o to větší sílou. Dnes, jak všichni víme, je 17. listopadu a taky všichni víme, co tohle datum sebou historicky nese. A tak prosím všechny, uctěme společně památku těch, kteří za svobodu a demokracii bojovali. V tom lepším případě si oni můžou užívat plody své práce, v tom horším za svůj boj zaplatili životem. Děkuji všem, co se zasloužili. Rád bych taky řekl něco za náš spolek Zlínská křižovatka. V rámci Festivalu svobody se ve Zlíně uskutečnily v tomto týdnu také dvě debaty, na kterých zaznělo mnoho zajímavých myšlenek. Dovolil bych si dvě z nich svými slovy převyprávět. Při čtvrteční debatě tady v obchodním domě Michal Žantovský zmínil, že dostal také v průběhu revoluce radu, aby byli popraveni všichni soudci komunistické justice,
což by pomohlo vyrovnání se s minulostí i následným procesům. Tehdy to považovala za šílené a nerealizovatelné. Od té doby si ale na tu radu prý několikrát vzpomněl, že alespoň malinko poprav by prospělo. Což samozřejmě zmiňoval s notnou dávkou nadsázky, ale plynulo z toho, jak významně určuje to nevyrovnání se s minulostí přítomnost. V pátek se zúčastnil debaty v divadle také lídr zlínských studentů za revoluce Jiří Devát, od kterého si půjčují druhou myšlenku. Když v listopadu 89 zavítal na první setkání jednotlivých skupin odpůrců režimu, tedy studentů, chartistů, osmašedesátníků a lidí z divadla, viděl mezi nimi velké příkopy a nedůvěru a považoval to tehdy za veliký problém bránící organizaci společných akcí. Uvědomil si, že je to dílem právě organizovaného poštvávání lidí proti sobě, zasevání nedůvěry a nepochopení pod heslem rozděl a panuj. Dnes má pocit, že je podobně cíleně a organizovaně rozdělovaná společnost znovu, ať už lidmi, co nám vládnou, nebo ze zahraničí. Já k tomu dodávám, že tehdy se ty příkopy mezi lidmi podařilo překonat a revoluce se povedla, nikoli že ne. Také věřím, že k dobrému rozvoji demokratické společnosti je třeba další příkopy nevytvářet. A když už jsou, tak se aktivně snažit je překonávat. Je to odpovědnost každého z nás, aby většina společnosti stála na straně svobody a demokracie. Před 10 lety jsem si lámal právě tímto hlavu, jak alespoň nějakým málem zde ve Zlíně přispět k tomu, aby lidé chápali, co se tu za totality odehrálo, když už neproběhlo nějaké pořádné vyrovnání, abychom k němu dospěli alespoň postupně. Také, jak pomoci tomu, aby si mladí lidé, kteří totalitu již nezažili, o její podobě utvářeli reálnou představu, aby také chápali, že se svobodou souvisí odpovědnost a aktivně se zapojovali do rozvoje občanské společnosti. A v posledku jsem přemýšlel nad tím, jak propojovat lidi z různých organizací i jednotlivce, abychom se více znali, chápali a nevytvářeli ty příkopy. Vznikla z toho idea pro založení spolku Zlínská křižovatka a festivalu Zlínské jaro, se kterou jsem obcházel mnoho lidí ve Zlíně. Někteří mě vyslechli se zájmem, ze kterého nic nevyplynulo. Někteří se skepsí až pobaveně, z čehož vyplynul náhled na mou naivitu. Jedním z těch, který ty myšlenky nejen zcela chápal, ale i sdílel, byl čerstvý ředitel Městského divadla ve Zlíně Petr Michálek. Tak mohl vzniknout Festival demokracie a občanské společnosti Zlínské jaro, jehož 10. ročník nyní připravujeme. Proč to říkám? Mně konkrétně se tím podařilo předejít frustraci ze současného vývoje, který bohužel předčil moje obavy před 10 lety z našeho dalšího směřování. Je totiž vždy lepší pokusit se nechtěné situaci buď předejít, nebo když už nastane, taky aktivně řešit. Což je návod pro každého frustrovaného ze současného vývoje. Zkuste tu negativní energii přetavit v něco pozitivního, něco konkrétního, čím pomůžete změnit ten nechtěný stav společnosti. Lze to. Stejná výzva zněla včera z Letné. Petrovi Michálkovi nejen děkuji za otevřenost, se kterou ke mně neznámému člověku, zlínskému přistěhovalci, před těmi 10 lety přistupoval. Děkuji mu i za jeho práci v divadle a obzvlášť za představení Jednou budem dál, které chápu jako výzvu k lidem, že to vyrovnávání se a příkopy za nás někdo nikdo nevyřeší. Dámy a pánové, Petr Michálek. Dobrý večer, přátelé. Dovolte krátkou inventuru těch nejzásadnějších okamžiků tohoto nabitého víkendu, který pomalu končí. Na závěr své řeči se pokusím těch pár střípků shrnout v osobní výzvu. Dovolte, abych nejdříve poděkoval těm, kteří se tenkrát nebáli. Rosťa Marek, Helenka Čermáková, Béďa Koutný,
Standa devátý, Pavel Jungmann, Jiří devát a mnozí další. Bylo jich naštěstí tolik, že je zde nemohu jmenovat úplně všechny. V mnoha debatách, které jsem měl tu čest spolumoderovat, nejenom tento víkend, jsem se snažil v komunikaci s těmito lidmi, které obdivuji, dostat k tomu okamžiku, kdy tehdy měli strach. Oni velmi často odpovídají, že na něco takového buď vůbec nebyl čas, a nebo že prostě dělali dobrou věc a tyto myšlenky je vůbec nenapadaly. Se vší úctou k těmto osobám jim vlastně nevěřím. Já si myslím, že ten okamžik, kdy se každý z nich rozhodoval, jestli dá přednost tomu osobnímu nebo veřejnému, jestli vsadí na tu kartu, která vůbec neví, jak vypadá a nikdo mu nikdy nedá žádné záruky, prostě musel nastat. Ať tak, či tak, velmi si jich za to vážím a děkuji jim za to, že se nebáli. Dále mi dovolte, abych poděkoval těm, kteří byli ochotni se v rámci Festivalu svobody spojit a uspořádat tak bohatý program. Každý z těch subjektů musel trochu ustoupit ze své původní představy ve prospěch celku a já i v tomto vidím velký symbol a živý odkaz do budoucna. Děkuju. Dámy a pánové, dost lidí se mě v celku logicky v duchu titulu naší premiéry, mimochodem dnes máme druhou reprízu od 6, jste srdečně zváni, ptá, kdy tedy budeme jednou dál. Já osobně odpovídám, dál budeme, až si budeme blíž. Co to znamená být si blíž? To přece neznamená, že si budeme všichni myslet to samé. Dovolte krátkou vzpomínku. Kdysi na gymnáziu jsem psal seminární práci o různých světových náboženstvích. Byl jsem posedlý tím, že závěr mé práce bude naprosto strhující a geniální, protože jasně prokážu, že všechna náboženství jsou v podstatě jedno a totéž. Poté jsem naštěstí narazil na Tomáše Halíka, který se mezináboženským dialogem dlouhodobě zabýval. A pochopil jsem z jeho řeči následující. Buddhista, berte to teďka jako příklad, s křesťanem nemůže zahájit rozhovor tím, že si řeknou, že jsou v podstatě na té samé platformě. Je to úplně naopak, dle Tomáše Halíka. Teprve v okamžiku, kdy si buddhista uvědomí, že proti němu stojí křesťan a že si ve své podstatě nemohou nikdy porozumět, protože každý přichází z úplně jiné tradice, tak právě v ten moment může nastat smysluplný rozhovor. Pro mne to byl tenkrát naprosto iniciační moment, který mi otevřel oči. Každý z nás je úplně jiný, ve své podstatě si nemůžeme nikdy porozumět. A to je, dámy a pánové, ten moment, kdy máme začít smysluplný dialog. Další střípek. Jarda Spurný dostal na debatě s panem prezidentem Kiskou otázku, co dělat, když nás ovládají lháři a estébáci. Jeho odpověď mě přišla dobrá. Neovládají nás. Začnou nás ovládat až tehdy, když si řekneme, že nás ovládají. Mluvil mi z duše a vzpomněl jsem si na svůj poslední projev před vámi, kdy jsem vás vyzval, abychom svou pozornost přenesli z Babiše na sebe samotné. Předpokládám, že ani vám nejde o nějakou planou a prázdnou oslavu a že chceme tuto příležitost využít jako odrazový můstek k něčemu do budoucna. Dovolte mou formulaci shrnutí těchto střípků, kterou jsem si já sám sobě dal do této výzvy. Nebát se.
Nebát se udělat něco, co nevím, jak dopadne. Nebát se ustoupit ve prospěch společné dohody. Nebát se mluvit s někým, kdo vyznává jiné náboženství než já. Pokud se nám tohle podaří, nepochybuji, dámy a pánové, o tom, že jednou budem dál. Děkuji za pozornost. Symbolicky dnes, 17.11. v 17.11. má na mnoha rádiích zaznít vlastně hymna revoluce, modlitba pro Martu. A mají se též na mnoha místech rozeznít zvony. Rozhodli jsme se, že si k tomuto času zaspíváme i my zde. Pokud jste dosud nezapálili své svíčky, teď přichází ta chvíle. Modlitbu pro Martu nám zaspívá stejně jako před 30 lety při demonstracích ve Zlíně Helena Čermáková. Ale protože máme posledních pár minut do těch 17.11, tak bych si dovolil vyplnit ten prostor ještě jedním sdělením, které běželo kolem mě v posledních dnech od Marka Wollnera, redaktora České televize, který stojí za pořadem Reportéři ČT. Václav Klaus si ve svých sametových rozhovorech dává záležet na tom, aby snížil či ponížil vliv disentu na změnu režimu, který se podle něj zhroutil sám. No, může být, když to někdo chce takhle jednoduše vidět. Ale spíš to vypovídá o člověku, který přišel k hotovému a nerad uznává cizí zásluhy. Pro mnoho z nás, tehdejších studentů z Národní, totiž nebyl inspirací Klaus z prognostického ústavu, kterého jsme ani neznali. Nýbrž lidé, kteří se nebáli žít v souladu se svým svědomím a kteří se pro život v pravdě nechávali vyhodit z práce nebo dokonce zavírat do vězení. Moc dobře jsme o nich věděli a s pocitem pojídání zakázaného ovoce jsme hltali každou stránku samizdatu, která se k nám dostala. Neměli jsme zdaleka jejich odvahu, ale o to více jsme si jí vážili. Je výmluvné, že tuhle rovinu mravní integrity ostrůvků nepokořených a nepoddajných lidí, zvaných disidenti, neuměl žádný z nástupců Václava Havla s pokorou ocenit. I kdyby nevedla k pádu režimu, protože se týkala nemnohých, dokázala roznítit plamen u širšího okruhu mladých, u kterých to všechno začalo. A patří jim úcta, uznání a dík. To jsou slova Marka Wollnera. Já si myslím, že to nevadí, když si zaspíváme o trochu dřív. Budeme s předstihem. Paní Helena Čermáková a modlitba pro Martu. Mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá, a každý sklízí sedbu svou, modlitba má ta ať promlouvá. K srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou.
zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpěv se k tobě navrátí, lidé navrátí. Tak zeptám se, teď tu má být někde senát, pan senátor Tomáš Goláň, je už zde? Nehlásí se? Ano, dostal jsem zprávu, že přijedou za 3 minuty, možná jo, takže jsou tady. A využijeme ty 3 minuty a pustíme si něco krátkého ze záznamu. Budu hlavně poslouchat, ale teď jsem donucen mluvit. Několik možná nesouvislých poznámek. Možná si někteří z vás všimli, že už mnoho let sklízí posměch jedno zvolání. Já jsem na jedné velké manifestaci na Václavském náměstí. Cítil jsem, že ke konci nějakého mého projevu či vystoupení by mělo být něco vzletného. A řekl jsem, pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Za tuto vzletnou větu, za toto zvolání sklízím 20 let posměch. Já bych se ale k tomu vrátil, protože to souvisí s tématem zde otevřeným. My v éře toho ohromného rozvoje komunikací jsme zahlceni informacemi. Kolem té země koule lítají miliardy informací, jako viry, jsou přenosné z kohokoliv na kohokoliv. A já bych rád opakoval to, co kdysi říkal Josef Šafařík, totiž, že je dost velký rozdíl mezi informací a pravdou. A čím se liší pravda od informace? Liší se právě tím, že není anonymní, že nepřelétá jako nepolapitelný virus, ale že za ně někdo ručí. Mně se zdá být to osobní ručení jakousi naprosto substanciální složkou pravdy. A to dotyčné zvolání tím, že tam je též zmíněna láska, tak jakýmsi způsobem prstičkem poukazuje právě k tomu fenoménu toho osobního ručení, toho čehosi velmi lidského, svým způsobem nebezpečného, riskantního, čím je ta pravda zaručována. A jinou takovou součástí té pravdy podle mého mínění a mých zkušeností, takovou bytostnou součástí té pravdy, na kterou se zapomíná, je nadhled. Já si myslím, že když se někdo bere příliš vážně, začíná být podezřelý a dostává se na šikmou plochu. Na té šikmé ploše jsou různé stanice, jako například sebeobdiv, v
fanatismus, posedlost, ale i jakási taková opatrnost a tak dále a tak dále. To všechno nepatří k pravdě. K pravdě patří právě ta ručící osobnost. A mě neobyčejně těší, že toto zvolání během vteřiny vymyšlené už mě strkali na balkon a já pořád přemýšlel o tom zvolání na konec toho projevu. Já myslím, že mohu mít radost z toho, že to zvolání pořád někoho dráždí. Mám-li slovo, tak bych snad ještě mohl mít jednu poznámku dotýkající se toho tématu svobody. Já jsem zažil několik odchodů z vězení a pozoroval jsem tento úkaz u různých přátel. Téměř vědecky jsem se zabýval fenoménem postvězeňské psychózy. A v tom vězení, zvlášť když tam je člověk dlouho, tak si zvykne na některé věci. Například na to, že o ničem nerozhoduje. Od rána do večera je vše přesně někým rozhodnuto. Což je svým způsobem pohodlné na to si, a i když se to někomu nelíbí, tak si na to zvykne a prostě žije ve světě, který mu nabízí, respektive vnucuje naprosto přesný režim životní. Člověk žije neustále uvnitř nějakého kolektivu, není nikdy sám, že, což ho zprvu rozčiluje, posléze si na to zvykne. No a teď náhle je vyvržen z toho vězení ven a zjistí, že se musí pořád o něčem rozhodovat. A on si musí ráno, když mu zazní budík v 7 hodin, tak on přemýšlí, jestli ještě 4 hodiny si pospí a potom naopak sebou hodí, aby něco stihnul. V zápětí se musí rozhodnout, jestli si vezme šedivé kalhoty nebo černé kalhoty. V zápětí se musí rozhodnout, jestli pojede tramvají, nebo autem, nebo půjde pěšky, nebo pojede metrem. A už ho začíná bolet hlava. A představte si, že teda 24 hodin denně, nebo aspoň řekněme 20 hodin denně, je vrhán do této nepřetržité nutnosti se rozhodovat a volit mezi nějakými alternativami. Já jsem pozoroval, že to má dva charakteristické, nebo asi tři charakteristické prvky, ta postvězeňská psychóza. Takový nejdrastičtější její projev je strašná touha vrátit se do toho vězení, aby to zas bylo tak, jak jsme navyklí, že jo? A aby jsme nemuseli ta rozhodnutí činit. Já jsem pozoroval, jak mnoho vězňů, kteří leta letoucí snili o tom dni, kdy vyjdou ven, jak se tam za dva dny vrátili, že podvědomně v nich pracovala ta touha mít zase klid, že být zbaven té nutnosti neustále o něčem rozhodovat. Další snad zajímavá věc, ten život v té kolektivitě. Já jsem pozoroval i na sobě samém, že jsem nedokázal být sám. Když hrozilo, že budu sám doma třeba, tak jsem zavolal nějakého přítele, jestli by mě narychlo nenavštívil. I na to si člověk zvykne, že je pořád mezi lidmi, že a
ta samota ho najednou děsí. Připadá mu jako cosi iracionálního a to všechno tedy souvisí se svobodou. A já jsem to už víckrát provedl, že jsem ten postvězeňský stav přirovnal ke stavu naší společnosti. Podle mě to vysvětluje i tu silnou podporu, kterou mají komunisté, ať se jmenují tak či onak. Ona totiž, oni nabízejí tu jistotu, že ano. A nabízejí přesně to, co v každém člověku je, totiž, že mu něco znemožňuje klid, že se musí o něčem rozhodovat. To je nepříjemný stav. Ta svoboda je těžká věc, komplikovaná a v každém člověku ve větší či menší míře dříme ta chuť vrátit se do toho vězení, řečeno metaforicky. Prostě ta chuť si usnadnit život tím, že zas až tolik svobody míti nebudu. To je... A bych to již ukončil. Ta hlavní myšlenka tam řečená byla, respektive více myšlenek. Ten projev je z Fóra 2000 z roku 2009. Tedy před 10 lety na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Takže pokud máte chuť ho vyslechnout celý, je v záznamu na YouTube, ale už nám dorazili závěreční řečníci a zároveň účastníci z Letné. Ještě bych to uvedl velice krátce. Zlínská křižovatka organizovala protesty tady ve Zlíně asi 2 roky. Uspořádali jsme protest při návštěvě prezidenta ve Zlíně s názvem 30 případů Miloše Zemana. Také protestní zhromáždění Proč proto? Udělali jsme to proto, že se ve Zlíně nenašel nikdo jiný, tedy jsme cítili tu povinnost. Narodili se nám ale mezi tím také děti a není to tak úplně jednoduché. Proto jsme velice uvítali, když se v uplynulém roce našla další skupina lidí, kteří převzali tu štafetu a již na platformě Milionu chvilek pro demokracii zde ve Zlíně pořádají další zhromáždění. Vítám mezi námi jednoho z organizátorů protestů, který nám možná také přinese nějaké informace z dění v Praze. Zíky Horvát. Já vás srdečně zdravím všechny, já miluju improvizovaná pódia. Ano. Tak já to říkám taky všem důrazně a zblízka na mikrofon. Už jsem mluvil i třeba ze střechy svého auta Oplu Omega na náměstí Václavském. Taky jsem dostal pokutu. Říkali, kolik vám máme dát, teď to auto vypadá strašně. Já říkám, dejte mi 100 korun za chrabrost, já s tím jedu 300 km ještě do Zlína. A policista byl z Ostravy a říká, do dupy, toto jsem ještě neviděl, jeď rychle pryč, tady já tu mám šefa. Takže policie bývá schovývavá k nám, ne ovšem ve všech případech. Když jsem třeba v Opavě pořádal jednu z akcí, tak mi tam městský strážník sice nedal pokutu, ale zase mi vykládal, jak si musíme dát pozor na Ameriku a co furt máme proti tomu Rusku. A pak se mi přiznal, že volí Okamuru, protože je vlastenec. A já už jsem přestal nabádat lidi, protože mi to přijde strašně, jako já neumím sám poradit, jak se s těmato lidma bavit. A já myslím, že je důležité, abychom s něma trošku soucítili. Ti lidi prostě prožili různé životy, štvalo je to, co tady viděli v 90. letech. Co si budeme povídat, humanista Václav Havel byl drcen prostě prognostiky a dalšími lidmi v těch 90. letech. Jo, opravdu tam byl, dá se říct, osamocen, přestože měl pár přátel kolem sebe, jo, někteří stojí i za mnou, ale dají mi jistě za pravdu, že ten tlak nastal obrovský.
a několik chyb, které se staly v dobré víře, tak zapříčinilo, že dnes tady stojíme a neslavíme, přestože festival je oslavou a my si nenecháme ty oslavy úplně zkazit, ale jsme rozpačití z těch výročí, poněvadž skutečně Andrej Babiš, já myslím, že to je už, nikdo o něm nechce ani poslouchat, ale já jsem dneska slyšel, mrzelo mě, že jsem nezůstal v Praze, slyšel zase ten jeho slovník, jo? Takže samozřejmě řekl, že nemá své firmy, tak neví, co milion chvíle chce, jo? Když řekne, že nemá firmy, tak musíme zatím vidět ty firmy, teď má moje žena, mně jdou jenom zisky z těch firem, jo? Kdo vymyslel institut, tady tu lumpárnu, institut nějakého zaparkovávání firem, jakože teď ten člověk může dělat cokoliv, protože není ve střetu zájmu. V Americe mají samozřejmě s prezidentem ten samý problém. Pokud mám, říkám to opakovaně, pokud mám své auto zaparkované v garáži, je to pořád moje auto. A jestliže opravdu mám firmu, která vydělává peníze a já sedím na místě, kde mohu rozhodovat ve prospěch své firmy, tak je to podle mě větší zločin, než když jdete v noci prostě do Národní banky loupit, protože s tama si tolik peněz neodnesete v pytli. Ale tenhle trestný čin, nebo respektive tahle nemravnost, byla v našich poměrech poměrně jako novinkou. Takže když se řekne střet zájmů, tak to tak jako prosvíští kolem lidí, když se řekne, tamhle někoho okradli stařenku, tak každý se teda jako nastraží, co si to kdo dovolil, co to je za nemravnost. Ale střet zájmu je velmi, velmi nebezpečný termín, velmi nebezpečný fenomén. Andrej Babiš má spoustu dalších ještě samozřejmě. Volby jsem vyhrál legitimně, tak co chcou. Nikomu nedává právo po vyhraných volbách dělat to, co tady v přímém přenosu předvádí právě tenhle člověk. My vidíme, jak se mu už podařilo ukázat, že minimálně jedna osoba v naší zemi je naprosto beztrestná a nedostane se před soud. Ukažte mi policistu, který teď sebere odvahu zahájit nějaké trestní stíhání proti člověku, kterého dostíhali takovým způsobem, jak nám předvedl nakonec státní zástupce Šaroch. Člověk, který bojoval za vydání Andreje Babiše z poslanecké sněmovny s naprosto jasnými důkazy, aniž by se cokoliv změnilo na té podstatě toho skutku. Když jsme tady měli od OLAFu jasné tvrzení, že došlo k porušení zákona, k trestnému činu, tak ať nám nikdo nevypráví, že si to Šaroch rozmyslel jenom tak. Byl uplacen, anebo byl zastrašen. Třetí možnost neexistuje. Zkusme. Taky děláš i zvukaře, jo? Dobrý. Minimalizujeme náklady. Tak, já vám zahraju písničku, kterou jsem napsal někdy kolem roku, já nevím, 96-7 a řeknu vám, jaká je novinka v té písničce. Já jsem tehdy byl jako hodně horká hlava a kritizoval jsem spoustu věcí a spoustu lidí. A oslavil jsem před 3 týdny 50 a maličko jsem vychládl. A hlavně jsem si uvědomil teď, ve chvíli, kdy mě přestali zdravit lidé, které jsem měl rád, že to rozdělení společnosti je další termín, který si musíme zapamatovat jako velmi důležitou věc, které se musíme vyhnout. A opravdu rozdělit po roce 89-90 společnost na komunisty, nekomunisty, v rodinách, v zaměstnáních, všude, mohla být mnohem větší katastrofa, než to, co nás potkalo 30 let poté, co jsme ty komunisty tak nějak jako nechali, že vymřou. Byl to zásadní omyl, na komunistech nestojí vláda. Poslední slovo před písničkou. Andrej Babiš říkal, že jednorázově podržela vládu vlastně komunistická strana. Ne, každou vteřinou stojí tahle vláda na komunistech, poněvadž pokud teď vyvolají demokratické opoziční strany hlasování o důvěře vlády, tak zase skřítkové tesaři rudí vylezou z mechu a budou hlasovat pro podržení téhle vlády. Ta vláda stojí každou vteřinou na komunistech. To mohlo být zajímavé teď. Už jsou tady, stejně tak jako kdysi, kupředu zády, samet a kompromisy, a plán se daří, snadnou si kořist dělí, na místo tváří, koukáš jim do prdelí.
jsou tu snad navždy lháři a sliby leví, pod rouškou pravdy křivá se huba šklepí, infekce doby, nadvláda uniformy, na čtyři doby, z reformy do reformy, o tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo ošidil. Neřád, co škodil, rudej byl za husáka, bundošku zhodil a máme socdemáka za svýho fleka. Klidně za zbráchu udá, sladké jak veka, pod kurkou šmejta zrůda, upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělal homonyma a z lidí šašky, z výšných ženských dámy a tyhle splašky, chtějí do Evropy s námi. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo znárodnil. Pro tebe, táto, a pro svý děti malý spláchnu to pláto, jak jsme si vždycky přáli, vždyť máme právo. Co mají vlastně oni, že dává sílu, kdo se říct pravdu bojí, upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělaj homonyma a z lidí šašky, z vyšných ženských dámy a prázdný tašky a uplakaný mámy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Zase nás někdo ošidil. Když pravdu znárodnil, v novinách zavraždil Andrej. Vycházelo mi to přesně na vteřiny, že bychom měli končit, ale já jsem navedl našeho milého, milovaného, chrabrého, statečného a velmi výrazného a důrazného senátora Toma Goláně, aby taky promluvil v Uherském Hradišti, kde bylo, a já jsem s tam odjížděl a říkal jsem, běda s Línským, jestli jich tam nás nebude tolik, co vás tady. A můžu říct, že je tam podobný zástup lidí. Bojím se, že o malinko víc, ale oni jsou tam takový disciplinovaní a vždycky prostě v Hradišti dojde skutečně hromada lidí. Za malou chvíli je tady Tomáš Golán, který tam mluvil po mně, takže říkal, že zná nějakou fintu, jak se sem rychle dostat a už bude tady. Takže já řeknu k té Letné, jak Tomáš naznačil, že něco povím. Já osobně jsem od začátku tlačil na Mikuláše Mináře, člověka, který je z jiného těsta, poněvadž je mladší, plný ideálu, samozřejmě také věří v Boha, ale podstatně tedy jaksi praktikuje více než já. A ten člověk prostě říkal, my se sejdem, rozejdem a oni odejdou. Jo? Tak nějak si myslel, že to bude. A dnes po další statisícové Letné jsem slyšel dopoledne, jo, Estébáka Bureše, kousek prostě od památníku, místa, kde jeho represivní složky, které chránili režim, za kterého maximálně profitoval, na kterém rostl, jo, ve kterém udával, ve kterém prostě byl jako ryba ve vodě, tak on tam řekne na otázku reportérů ze Seznamu, z novinek, řekne, když se optají, no a co budete tedy, jak se zachováte? Dostal jste ultimátum, že do konce roku buď vyřešíte střet zájmu, a on na to, bez toho, že by nechal dopovídat redaktorku svou otázku, tak říká, no a co bude? A co bude potom? No, co udělají? Tak prosím vás, já nevím teda, co chce, aby jsme udělali my, ale rozhodně vím, co by udělal politik každé civilizované zemi.
A pokud to Andrej Babiš neudělá, tak já vám mohu slíbit, tak co jako jsem viděl a co jsme si spolu povídali naposled, že Mikuláš Mynář bude ještě důraznější. Tohle je potest pro něj. Sedmého ledna slíbil, že pokud tedy do konce roku, a ono, někdo byl smutný, jako proč ne hned, pojďme někam. Já sám jsem byl, jak říkám, horká hlava a chtěl jsem, když už jedu do Prahy, tak minimálně svrhnout vládu. Ale, ale vím dnes, že všechno prostě má nějaký svůj čas, doběh, že nic není hned. Hned je defenestrace a pak se dějí strašné věci. Jo, to je hned. Hned jsou rychlá řešení a pak se dlouho sanují ty následky, někdy po celá staletí mezi lidmi v národech a podobně. Takže do konce roku je dostatečně dlouhá promyšlená lhůta, aby si Andrej Babiš mohl dostatečně dobře rozmyslet a promyslet, co udělá. A jestli bude nadále bulíkovat tenhle národ, tak bude mít komplikace. Andrej Babiš se může tisíckrát tvářit, že mu nevadí, že se scházíme. Samozřejmě mnohé lidi to může odradit, a to je taky záměr, proč to takhle říkají, jo? Jako choďte si jak chcete lidi, pěkně běžte na koncert, to je jedno, 200 tisíc, 300 tisíc lidí, teď nás volili 2 miliony lidí, jo? Ale tak to není. Andrej Babiš velmi trpí, trpí jeho pověst, na kterou on sází, na které pracují jeho agentury, jo? Jeho prchal píše, až se mu prostě z klávesnice práší a i těmi lžemi. A najednou se objeví prostě 100 tisíce občanů, kteří dají signál do celého světa a ty titulky palcové v těch nejčtenějších, nejprestižnějších prostě periodikách v celém světě hovoří jasně o tom, co my požadujeme. Babiš to nechápe, ale lidé, kteří možná ani neumí česky, zahraniční reportéři a lidé, kteří třeba ani nevědí, kde leží Česká republika, tomu rozumí naprosto jasně. Máme tady člověka, který přišel z podsvětí, dostal se do čela naší země, organizovaný zločin prorostl do nejvyšších pater a my máme za 5:12, aby jsme se zbavili člověka, který jestli uskuteční svůj plán, tak budeme mít, jak říkám, ve volebních místnostech stejný problém jako v masně, v supermarketu, kde dneska šáhnete po salámu, jeden je od Krahulíka, Babiš, druhý je od Kmotra, Babiš, Kostelecké uzeniny, Babiš. Až takhle budeme moct vyhodit všechny hlasovací lístky, protože stávající demokratické politické strany zničí, zahubí anebo nějakým způsobem přesvědčí o tom, že bude lepší kolaborovat a pomoct mu v jeho plánu, jako přesvědčil ČSSD. Znal jsem tam pár lidí, které jsem si vážil. Dnes nedovedu najít člověka, kterému bych tam podal ruku a řekl, jo, děláte to dobře, já jsem víc doprava, vy jste doleva, ale nás i vás je potřeba, všechno se to někde sejde v dobru. Takže jestli on tohle udělá s dalšími stranami, tak skončí všechny naděje. Skončí všechny naděje, protože nyní je naše velká naděje, jsou volby příští podzim. Je to nekonečně dlouhá doba, proto ta ultimáta, proto jakési mezníky, kdy se scházíme znova a znova a nechceme si představit, že tady bude vládnout ještě měsíce a roky. Ale volby jsou tím nejsilnějším demokratickým nástrojem. Samozřejmě demokratické volby zní krásně, ale vidíme, a já teď jedu z města, kde máme senátora, člověka, který má přímý vstup do politiky, otevřela se mu brána, Ivo Valentu, který je člověk, který prostě spoluvlastní proruský dezinformační web Parlamentní listy, který pálí ze všech děl proti demokratům neustále. Toho člověka je potřeba dostat, ten nesmí být v politice, to je skutečně hanba politiky. A co zaznělo ještě na Letné? Abych splnil slib Tomášovi, že budu mluvit třeba do rána, než přijede. Jdeme do divadla, divadlo neprošvihneme, Svatavinko, neboj se, divadlo stihneme, to je na 6. Sako mám v autě, zmuchlané. Tak. Takže na Letné, co zaznělo, je strašně důležitá věc. Vyzvali jsme my, aktivisté, mezi které se můžeme počítat všichni, včetně Toma Pasterného, který tady odvádí kus práce a má za sebou předlouhou úžasnou cestu v aktivismu a v buzení nás a hlavně v dávání naděje, protože
Člověk, když sedí doma sám nebo někde, tak ta deprese je strašná. A když se někde sejdem, nebo když jsme se v noci loučili, když jsem odcházel, vystupoval v Otrokovicích z plného autobusu, když jsme se vraceli z Letné, tak jsem se loučil slovy: já děkuji vám, my si děkujeme navzájem, protože jeden druhému pomáháme. Prostě to není, já vám děkuji, že jste přišli, nebo vy děkujete mně, že tady stojím. Každý jeden mezi sebou jsme si vděční za to, že se v určitém počtu scházíme. A k tomu je potřeba, aby někdo řekl: sejdeme se tehdy, tam a tam. Aby domluvil nějaké řečníky, aby prostě byla možnost dát najevo svůj názor. A ty názory musí znít. Stál tady na tom místě třeba předseda ODS Petr Fiala. Stáli tady další lidé na náměstí, zvali jsme politiky demokratické. A teď Mikuláš Minář, Milion Chvilek, aktivisté si sedli k jednomu stolu s představiteli, zástupci opozičních politických stran a bavilo se o velmi konkrétních záležitostech. Apelujeme na demokratické strany, aby oprousili hroty svých neschod mezi sebou, aby začali maximálně spolupracovat, poněvadž není čas teď si hrát na nějakých písečcích, a aby připravili projekt, kterým se podaří v příštích volbách, pokud Babiš neodstoupí, pokud se nám ho nepodaří svrhnout, pokud se nám tlakem veřejnosti podaří jenom ukázat celému světu, že tu máme jednoho ignoranta, který jde přes mrtvoli za svým plánem a ziskem, že lidé nejsou schopni, kdyby nás demonstrovalo 10,5 milionu, toho člověka odstranit a donutit odejít, tak aby prostě tyhle politické strany v určitých koalicích měly šanci ten chytrácký zákon, který tady se změnil za opoziční smlouvy zločinné, tak aby měli voliči šanci svůj hlas nepromarnit. A uznáte ta čísla, že například Starostové nezávislí museli dostat přes 40, snad 45 tisíc hlasů na jeden mandát. Jo, Andrej Babiš na jeden mandát necelých 20 tisíc hlasů. Tohle je pohrdání voličem. Jak má člověk chodit k volbám, když ví, že nějaký chytrák s druhým chytrákem skřivil volební zákon tak, aby přechytračil ty, kteří si přejí mít svou stranu stejně silnou, jako je počet hlasů, které dostane. Takže tohle je jeden z bodů a samozřejmě výzva, aby se změnil volební zákon, si myslím, na rozdíl od Milionu Chvilek nebo od našeho vedení, že šance je. Poněvadž ty strany, kterým dnes vyhovuje, že jako velké strany dostávají podstatně více hlasů a profitují na tom systému, tak to je jenom Babiš. Já si nedovedu představit, že by ODS, Piráti, Topka, Lidovci, STAN nezávislí, že by někdo s ním nehlasoval, a o Senátu už vůbec nemluvím, ten je v tak úžasném rozpoložení, v takové konstelaci teď, v takové fit formě, že na ten se můžeme spolehnout a je to jeden z posledních skop na té skále, na kterém visíme častokrát. Takže ať někdo připraví změnu volebního zákona, ať to projde bleskově, prostě ať to natlačí do poslanecké sněmovny a zkusme jít touhle cestou, protože mají strach i ti mizerní komunisti a nevyhovuje jim to. Bojuje o život téměř nevolitelná ČSSD, budou hlasovat pro to, všechny malé strany pro to budou hlasovat. A před Babišovou lží a jeho impériem, jeho prostředky, jsou všichni ostatní malými stranami. Takže držme jim palce a povzbuzujme je v tomhle. Hurá! Největší obavu jsem měl, že překonám osobní rekord Fidela Castra. Už jsem stejným způsobem málem se porouštěl z pódia před chviličkou. Já myslím, že to můžu být já, kdo vám řekne, že uvítá další hosta, kterému jsem slíbil, že vás tady zdržím. A já vidím, že jste ani jeden člověk neodešli. Moc si toho vážím. A ten, kdo si toho také váží, je náš senátor Tomáš Goláň. Dobrý večer, tady už něco říct, já jsem poslouchal chvilku Zigiho a tolik emocí, co tady vyjelo, tak já už budu asi úplně nudný. Prej to mám spolknout, tak já to budu teda políkat, takže dobrý.
Teď jsme přijeli z Hradiště, je vás tu požehnaně, mám velkou radost. Ještě víc, já bych radši mluvil bez mikrofonu, protože to můžu křičet líba, dobře, budu křičet do mikrofonu. Já jsem strašně rád, že si tady můžeme připomenout 30. výročí sametové revoluce, která započala 17. listopadu. Historii, jak to všechno bylo, jste slyšeli na náměstí v mém oficiálním projevu, ale pro mě je 17. listopad vlastně to, co jsem prožíval osobně. V roce 89 jsem chodil na vysokou zemědělskou, na Porozněkonickou fakultu a pamatuju si, v sobotu sedíme a táta poslouchá Hlas Ameriky a říká: Ježíš Maria, tam zemřel člověk. Zemřel student 17. na národní třídě a to teďka, to už bude komunistický konec. A já říkám: tati, doufám, že se my všichni do toho zapojíme. A on říká: prosím tě, zítra jdeš do školy, hlavně se do něčeho nezapojuj. Říkám: tati, ale vždyť jsi přece úplně revolucionář, vždyť co jsi zažil? No právě, v 68. jsem podepsal 2000 slov a vyhodil mě z filozofické fakulty a dodělal jsem to za 5 let teprve na pedagogické. Takže já nechci, abys dopadl jako ty. Jsem říkal: tati, ne, samozřejmě, do něčeho se nezapojím, to ti můžu slíbit, že? Tak někdy je třeba lhát, protože těch řečí by bylo potom na další 2 hodiny. Tak hned, jak jsem odjížděl, už jsem věděl, že první, co uděláme v neděli, jak se potkáme, tak začneme se spojovat s Prahou, s filozofickou fakultou a že začneme něco dělat v Brně. Už toho 19. v neděli jsme probírali, z čeho jsou ty obušky, co můžeme vydržet a samozřejmě jsme chodili všichni na vojenskou katedru, takže jsme měli ty podvlíkačky a ty maskáče a navlíkli jsme to na sebe a přesto ty zimní bundy a šli jsme tam. Bylo to úžasné. Na náměstí Svobody bylo za chvilku bylo zaplněné do posledního místečka a najednou chtěli další lidé z těch bočních ulic a nemohli, protože ty bílé přilby s těmi štíty průhlednými uzavřeli hermeticky celé náměstí Svobody a mezi náma vypukla jakási panika, říkáme, co teď budeme dělat. A najednou, nevím, už jsem to říkal v Hradišti, koho to napadlo, jestli Dušana Palca nebo Dušanou, nebo Uvíru nebo mě, prostě jsme se vrhli a šli jsme proti těm kordonům, abychom tam dostali další naše spolužáky. A tak, jak jsme na ně tlačili, oni se sebrali, nasedli do těch autobusů a odjeli. Pro nás to byla obrovská euforie, my jsme si mysleli, že to je už to konečné vítězství. Samozřejmě dneska to vidíme za stupem času, kdyby nedostali rozkaz, tak nás tam zmastili pořádně. Ale tak no, co víc vás by nás zmastili, o to víc bychom byli jaksi radikálnější. Nebylo potřeba, ale ty další dny, kdy jsme se spojili s filozofickou fakultou, tehdy Univerzity Evangelisty Purkyně, nebyla to Masarykova univerzita. A začali jsme řešit další program, další postup. Následovali večery, kdy jsme chránili vlastním tělem archivy STB, kdy jsme lehali, úžasné situace, kdy nás podporovali důchodci. Tehda jsou opomíjení, protože tou hlavní vlnou samozřejmě byli studenti a herci, ale tehdejší důchodci, to byli lidé, kteří vyrostli v období první republiky. To byli lidé, kteří se konečně dočkali toho, na co čekali celý život, že ten nenáviděný režim půjde pryč. A chodili za náma na ty ulice, nosili nám jídlo, byla strašná zima, nosili nám horké čaje a pořád po nás poplácávali nás po ramenech a říkali: my kdybychom byli mladší, my to s váma celé změníme. Tehda všichni táhli za jeden provaz a ta euforie byla obrovská. A všichni jsme čekali, jestli dokážeme zvládnout generální stávku a jezdili jsme po fabrikách po celé jižní Moravě. A nakonec, jak všichni víte, tak 27. listopadu generální stávka proběhla. Dalším důležitým okamžikem pak byla volba prezidenta Československé republiky, tehda, kterým se stal Václav Havel. Později, v 90. roce, přišly svobodné volby. Ale nic vlastně nebylo zadarmo. Všichni, kteří prostě žili ve starém režimu, tak byli plní lhostejnosti, plní samolibosti, zahledění sami do sebe, protože nic jiného se nedalo dělat, protože každý z těch lidí, co tady žili a nic nedělali, tak sám se přesvědčoval, že se nic neděje. Protože kdyby ti lidé otevřeli oči, tak by už dávno ten komunistický režim museli svrhnout. A co se stalo? Časem se ta lhostejnost do těch lidských srdcí vrátila zase zpět. Dneska jsme svědky toho, že v podstatě to, proti čemu jsme bojovali, máme zpět. Máme premiéra, který byl členem STB. Co byla STB? To byla ta věc, ta skutečnost, ta skupina, která držela ten starý režim při moci. Ta držela ty lidi v tom strachu a ta v nich vytvářela záměrně tu lhostejnost, aby se s nikým nebavili, aby se ničeho neúčastnili, protože jakmile někde něco vzplálo, okamžitě STB byla u toho. A dneska premiérem je vlastně člen STB, organizace zločinecké,
která 40 let tady pomáhala komunistům vládnout. To není všechno. Opakuje se v podstatě jako 48, že vládnou sociální demokracie s komunisty. Tehdy vlastně byla situace opačná, u vlády byli komunisté, ale za tiché podpory sociální demokracie a máme zpátky to, co jsme nechtěli. Samozřejmě, že nejsme spokojení, že proti tomu bojujeme, ale potřebujeme k tomu další změny, potřebujeme změnit myšlení lidí, aby každý začínal u sebe, aby každý dokázal diskutovat s jinýma. Dneska se nám ztratila diskuze, dneska jsou to války slov, války nikoliv argumentů, války nadávek. A je pravda, že i moji příznivci často by moje odpůrce nejraději povraždili a podřezali. Tohle prostě je věc, která se tady nesmí dál rozšiřovat. Musíme si uvědomit další věc, že když máme demokracii, tak máme možnost mít svobodnou diskuzi. A ta diskuze musí být založena na argumentech, nikoliv na křičení. A většinou ti, co ty argumenty nemají, tak křičí, anebo hned z začátku plácnou do tmy, aniž by svůj názor nějakým způsobem vysvětlil. Ale nejhorší část dnešních diskuzí jsou lži, které lidi pokládají za právo na svobodný názor. Musíme si uvědomit, že lež zůstává lží, že ten, kdo má právo na svobodný názor, nemůže vyjadřovat pomocí lží. A stokrát opakovaná lež pořád zůstává lží. Tomhle Goebbels nevyhrál. Ta lež bude vždycky lží a nesmí se tolerovat. Lež není jiný názor. A to si všichni pamatujeme. Další, co nás trápí, že se nevyvinulo všechno tak, jak bychom chtěli. Ale jeden známý sociolog říká, za 6 dnů změníte vládu, politický systém. Za 6 roků postavíte hospodářství na nohy. Ale tvorba nové demokracie trvá 60 let. Je to proto, že lidé jsou tak zdevastovaní morálně, tak zničení, tak vystrašení těmi represemi a těmi metodami, ve kterých vyrůstali, že prostě za kratší dobu to není možné. A my jsme přesně v půlce. Jsme v půlce, uběhlo 30 let a těch 30 let je pro mě takové to pomyslné dno, kterého se odrazíme a budeme už jenom stoupat nahoru. Už to, že občanská společnost se začala bouřit, už to, že občanská společnost dává najevo svůj nesouhlas s postupy třeba vlády, třeba parlamentu, teda poslanecké sněmovny, doufám, že ne senátu. A tahle občanská společnost je důležitá a přináší nám naději pro budoucnost. Tahle občanská společnost porazí to, co tady drželo komunistický systém. Porazí lhostejnost. Děkuji vám za pozornost. Do pomoci tomu vyrovnávání se s minulostí. Ku podivu tu dosud nemáme ulice Milady Horákové, Jana Palacha ani Václava Havla. Vzhledem k tomu, že se do svitu posouvá centrum města, mohlo by být důstojným místem pro přejmenování ulic 10., 20. a 60. A v rezervě jsou ulice další. Dospěli bychom tak i k zajímavému efektu. Kdyby se například ulice Václava Havla křížila s ulicí jeho dědečka Hugo Vavrečky. Kromě postupného vyrovnávání s minulostí došlo za 30 let také k výrazné obměně na postech soudců či státních zástupců. Nemusely být tedy ty popravy, už je ani nejde vrátit, naštěstí. Můžeme se třeba opřít o Lenku Bradáčovou či Pavla Zemana. Rozvíjí se také občanská společnost, což je také vidět na tom, že si nenechá líbit orientaci na Čínu či Rusko, podporu vlády komunisty či agenta STB v čele státu, a to tu dnes zaznělo mockrát, jsou pořádány od revoluce největší shromáždění. Věřím, že takové demonstrace mají velkou sílu, zabrání například opanování veřejnoprávních médií či soudů a také při zapojení všech generací dopomohou k překonávání příkopů ve společnosti. Při loňském shromáždění 17. listopadu jsem vystoupil s kritikou Miloše Zemana, Andreje Babiše i zlínského primátora Jiřího Korce.
Letos jsem svou pozornost věnoval vám, protože agendu a směr občanské debaty nemusí nutně určovat Zeman a Babiš. Máme možnost ji určovat sami. Záleží jen na nás a naší aktivitě a míře odpovědnosti. Je také sloganem Zlínské křižovatky. Úroveň demokracie je odvozena od míry osobní odpovědnosti, kterou si občané jsou ochotni připustit. Přeji nám všem, aby si ji připustilo v co největší míře co nejvíce občanů. Děkuji, že jste přišli na dnešní shromáždění. Na závěr poprosím Zigiho, případně i paní Helenu Čermákovou, jestli bychom spolu nezaspívali státní hymnu. Domov můj, kde domov můj, voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká.